Ahoj, tady Tommy Bar, vítám vás na kanále Tommy Bar 0904. Dnešní záznam videa bude z hry War Thunder, kterou hraju nějaký 2-3 měsíce s přestávkama a vlastně začal jsem jí lítat někdy už loňského roku, ale opravdu to bylo velmi sporadické. No a až teďkon poslední měsíc a půl, řekl bych, se jí věnuju poměrně víc, takže i ten postup je tam znát. Zatím u Britů jsem skončil na druhém týru, pojďme se podívat. A začínám si zkoumat tady ten třetí. Zkusím ukázat své malé letecké umění v nějaké bitvě, abyste sami viděli, jak to se mnou vlastně vypadá. Takže setkáme se v nějaké pěkné hře. Vy, co hrajete War Thunder, tak vám určitě nemusím nic takového vysvětlovat, ale pro vás, co jste to ještě nehráli, nebo to chcete zkusit, tak pouze a jenom takové obecné rady, nebo rady doporučení. Než vůbec půjdete do hry, zkuste si zmáčknout statistiky. Vyskočí vám, s čím letí vaši přátelé, nebo respektive váš tým, a samozřejmě soupeřův tým. Podle toho si můžete vybrat svůj stroj. Je to ideální věc, taková taktická vymoženost této hry. Musím přiznat, že se mi to u této hry velice, velice zamlouvá. Zkusíme si vzít nejdřív tohle z toho Tajfuna. Tak, musíte chvíli počkat samozřejmě, než se dostanete do hry. No a vzhůru. Tento Tajfun má ve výzbroji 12 kulometrů ráže 7-7, čili pušková ráže, a musíte se přiblížit na co nejmenší vzdálenost od svého protivníka. To je jasné, protože na vzdálenost víc jak 350-400 metrů už ty kulomety ve své podstatě nemají takovou účinnost. Tajfun toho zvládne poměrně dost, jako co se týká poškození, docela se mě to letadlo líbí. Obratné je to taky poměrně dost, takže není s tím až tak velký problém. Já teda musím se přiznat, můj primární cíl bývají spíše ty rošťáci na těch bombardérech, protože oni jsou ti, kteří vyhrávají bitvy. Samozřejmě vidíte sami, že své stroje v britském provedení jsem si vyzdobil vlaječkama československýma. Jsem obdivovatel československých pilotů, kteří létali za bitvy v Británii na ostrovech. Takže tam jako opravdu Spitfire, krásný letadlo, máme taky a je to super. Krásně ho sundali, viděli jste sami, nádhera. Samozřejmě s Tajfunem lze lítat i půmen zoom, ale myslím si, že v tomto případě to ještě je předčasný. Protože ta výzbroj tam není tak dobrá, jako na tom třetím týru, kde už má 4 kanóny ráže 20 mm, tak tam už to potom stojí za to, jak se říká. Tak je 600 metrů, 620 metrů ode mě, to je už hrozně daleko na střelbu. Můžete to zkusit, ale myslím si, že nebude. Viděli jste sami, že jsem jen tak. Již pohořel chlapec, teď mám za zadkem já pro změnu nějakého toho rošťáka. Korzár. No, tak vidíte krásný mrt a je požíželka. Musím říct, že za Brity se mě s Tajfunem nelítá moc dobře. Proč? Samozřejmě, neumím to s ním. S čím se mi naopak lítá opravdu, musím říct, dost dobře, tak je tenhle ten Foo Fighter. Pardon, jestli říkám špatně. Já, protože s angličtinou nejsem příliš velký kamarád, tak zkrátka dobře to nebude úplně. Tamhle nějaký Čech, CZ, Lilek na 110. To je ten správný cíl pro tohohle toho těžkého stíhače,
který je vyzbrojen 4 kanony a ráže 20 mm. Krásně lítá ten Bufighter, opravdu jsem s tím strašně spokojený. Viděli jste super ránu. Má samozřejmě nevýhodu v tom, že je neobratný. Leč! Neopatrný pilot cizího letadla, zkrátka dobře, který se vám postaví před vaše kanóny, tak si v podstatě nemá šanci. To je jasné. Tak, podíváme se ještě tam na toho A20Gčko. Za ním sice letí náš Hurricane, ale to si myslím, že ho nedohoní. Kdežto my bychom mohli mít, krom toho už čadí, no krásně. Takže my bychom mohli mít docela slušnou šanci ho dohnat a se zbytkem těch nábojů, co máme v zásobnicích, bychom ho mohli i rozstřílet na hadry. Tak dosti keců, jak se říká, pojďme střílet. S Bufighterem můžete střílet na větší vzdálenost. Tak, a po žížalkách. Samozřejmě zmáčneme Z-ko a budeme nabíjet. A stoupat. Bufighter je lepší provozovat ve větší výšce. To ovšem vy, co hrajete tuhle hru, jistě všichni dobře víte. Myslím si, že nebudu říkat nic nového. Pokusím si ještě v této hře, to už asi nezvládnu, ukázat Spitfirea s kanonovou výzbrojí. Je naprosto špicovej. Včera jsem s tím lítal a měl jsem s ním neskonalé úspěchy. Pochopitelně Spitfire, jakmile ji koupí do motoru, tak je to vyřízený. Prostě a zkrátka je na to náchylnej. Ale, kde jaká ruská stíhačka se musí sklonit před tímto britským strojem, je to famózní mašina. Hrozně dobře se mě s tím lítá. Blenheim je pronásledován dvěma našema pilotama, čili proč bych se s ním já pouštěl do křížku, když tamhle je krásnej Snow White H6, japonský to bombardér na prvním týru. Čelní útok ze zhora není vůbec špatný, pokud ho provedete správně, což se mě zřejmě nepovede. Nepovedl. Má vzadu 20, čili teď jdu do dosti nevýhodné pozice. Jak se říká, trapné to rozuzlení této skutečnosti. Něco máme za zadkem. Rychle omrkneme, co to je. Dornier DO217 Lilek. Dorniera mám taky ve své sbírce. Přátelé, to je taková kusa. To je něco nepředstavitelného. Má to v čumáku 4 kanony ráže 20 plus ještě kulomety. No, 4 samozřejmě. No, je to neskutečná bestie. Vidíte sami, že 410, jo, oni se srazili, škoda. Mrzí mě to. Mohlo by to být i lepší. Ilyushin 4, 2 to byla? 2. Tak je to skvělý cíl pro tento letoun, nicméně už se tam na něj slétli všichni a dostali ho. Škoda, mrzuté. Pokusíme se ještě nastoupat, no a už je konec, tak vidíte sami. Byli jste ochuzeni, nevadí, dáme další hru. Tak tentokrát jsem si vzal už avizovaného Spitfirea s kanonovou výzbrojí. Pochopitelně nesmí mě na něm chybět vlaječka československá. Tímto zdravím celou komunitu kluků. Já pevně věřím, že i holek, kteří létají na War Thunderu. Vy, co sledujete můj kanál, tak víte, že lítám i warplanesy. Já s ním nemám problém. Pravda je, že War Thunder skýtá větší míru, ani ne tak zábavnosti, ale prostě hratelnosti jako takové. Ta možnost té taktiky je tady prostě mnohem lepší
A musím se přiznat, že mě tady hodně, ale opravdu hodně příjemně překvapil ten model poškození, který se blíží už právě k té, když to řeknu, simulátorové dokonalosti. Nicméně, proč hraju arkádu? To je jist častá otázka, kterou mě pokládají všichni, co se mnou nějak komunikují. Já jsem simulátory lítal a ona na nich není taková legrace jako na arkádovém létání. Proto jsem se opravdu vysloveně prostě vrhnul na arkádové létání. A jenom kvůli tomu, že jsem simulátor už přežraný, jak se říká. MiG, ruský to stroj, ten pochopitelně co do ovladatelnosti nemá na váš stroj. Tak. Vždycky si Spitfire po každé bitvě, pokud možno, nabíjím znovu, protože mám velice malou zásobu zásobníků na kanóny. A co si budeme povídat s těma kulometama, zkrátka dobře, neupupláte vůbec nic, jo, to prostě je v řítě. Takže tam, jak se říká, je Spitfireova slabina, malý zásoby střeliva. Pochopitelně také ta odolnost draku a motoru hlavně je velice, velice nízká, čili uvidíte zanedlouho, si myslím, jakmile se dostanu do souboje s několika nepřáteli, tak mě bez nějakých problémů sundají, zkrátka dobře, protože Spitfire není moc odolný, alespoň ne tento typ, to MK2. Tamhle je další spitáček, P40, oni nám ničejí naše cíle, darebníci. Zkusme se tam přiblížit, uvedeme si trošku plyn. Spitfireu při vyšších rychlostech tvrdnou v úvozovkách křidelka, čili není tak obratný, takže na to pozor, vy co se rozhodnete létat se spitákem, tak má zkrátka dobře problém potom s křidelkama při vyšších rychlostech. A už se na ně snášejí dva, zkusíme spíš doprava tamhle, tam je to 2-2 a je tam lak 3. Nadlétneme si ho, kluka jednoho ruského. Přidáme plyn. Oh. I ty darebáku jeden. Tak, to máme tohodle z toho skrku. Rychle se rozhlédneme. Dobře, OK. A ještě si zkusíme tohodle z toho spiťáka. Vidíte, že jsem jich pár slíznul, no nevadí. Klapky, plný plyn, přetočit. A je to tady, jak jsem říkal. Bohužel došly mě náboje do kanónu a to nevadí, protože... Sviňáku jeden, ty vole, to snad není možný. Jak byl drzej, viděli jste to? S čajkou. Chudák, no tak nakonec nezachránil jsem ho. To mě mrzí. No, nevadí. Přesto přeze všechno si nabiju. Spitfire, báječná věc, blbý je, ještě ho nemám úplně vyzkoumanýho, takže ho nemám úplně naplno. Nemám tam tuším turbo a nemám ještě kanóny. Čili kanóny, dobrá věc, jakmile je budu mít, tak si myslím, že se z toho stane šílená kosa. K velkému zřejmě pohoršení všech mých protihráčů. Je pěkný vidět, vidíte sami, lidi se nestydí dát si za svůj nick, CZ-ko, musím říct, bezvadná věc. Jsem moc rád, že česko-slovenská komunita je tady poměrně velká. Na druhou stranu musím přiznat, že mě překvapilo to samé na Warplanecech. Na Warplanecech je taky velká česko-slovenská komunita. Omlouvám se Slovákům, protože
samozřejmě od té doby, co jsme rozděleni, tak ne, že by to člověku nešlo přes hubu, ale zkrátka dobře. Už to člověk... Aj! Vidíte, chyba, kterou jsem udělal. Netrefuju, to je zásadní chyba. Jakmile netrefíte a dojdou vám kanóny, odkloňte se od něj. Nemá to smysl lítat za bombardákem pouze s kulometama. To je nesmysl. Jakmile je budete mít, můžeme zkusit. Vpravo mě letěly další, to je... I kdybych to měl zavařit, ty rošťáku. Teď mě krásně trefili, opravdu fantasticky, ale nevím, kdo to byl. Jistě to nebylo nic pěkného. Korzár. Tak, a už nemám rychlost. Mám to poškozené, teď mě sundaj pí, jak tě mě sundaj. Já, nádherně, viděli jste? Illusion 2. Tak, opět jsem si vzal svého oblíbeného Bufajtra. K tomu Ilyushinovi, který mě sestřelil, já nevím, jestli mám jenom já ten pocit, ale Rusové jsou tady, ale opravdu silně, silně přeceněni. Ilyushin v žádném případě, ta dvojka, nebyl tak obratný a rychlý, jako je zde. Jako je zde. Všem letec CZ, pochopitelně, Čech. Tímto zdravím. Oni ho samozřejmě sestřelej velice rychle, že jsou na něj čtyří. Nevidím jediný důvod, proč bych se tam měl mazat s nima do dalšího, ještě nějakého kolotoče. Opustím je a oni si neuvědomují, že oslabili náš tým o další tři lidi. Že na něj by stačil jeden, možná dva. Tím pádem samozřejmě protivníci někde získali svou převahu. Ovšem tamhle letí další Lušin a ten už je celý můj, protože jsem si ho objevil já. Vytáhneme si klapky. Oni už se na něj vrhli taky. Aha, ale ten nesportovní, jak by řekl Mirek Duší. Opět přebíjím, po každém sestřelu, když mám volno, tak pochopitelně přebíjím. Bufighter, já když jsem to srovnával s Warplanecema, tak Bufighter ve Warplanecích byl velmi dobrý letadlo, nebo je to velmi dobrý letadlo, a tady je to zrovna tak. Škoda, velká škoda, že vývojáři od Thunderu mu nedovolili vzít si nějaký ty bomby, rakety. Tuším, že je to až na tom třetím týru. Je to obrovská škoda, protože Bufajtery to nosili normálně bez problémů. No, nicméně, takhle to je. Tak, tam je další Ilyushin. Mrkev v zimě. Já lítám spíš jakoby opatrně, protože pochopitelně s Bufighterem letět do, když to řeknu, klubka nepřátel, to se nevyplatí. Tamhle máme P-47, lavočka pětka před nám. Lavočka, krásný stroj, přátelé. No, Rusové mají, musím se přiznat, velice dobré mašiny. Myslím si opravdu, že to vývojáři přehnali s tím, kolik jim dávají bodů. Tamhle Pětlakov, to je ono. Prásk. Smutný příběh. Opět přebíjím. Nezapomeňte přibíjet. Pochopitelně, když máte jako já za 12 vteřin přebito, to je fantastická věc. Já totiž ty body, co dostáváte za každý let, tak cpu nejenom do pilotů, ale právě u těch hodně dobře vyzbrojených letadel, právě do nabíjení těch kanonů. Samozřejmě není nic horšího, než se dostat do průseru
tím, že nemáte nabitý kanóny, když je nejpotřebujete. To jistě vám, co lítáte v Warplanesi, pardon, Warplanesi War Thunder, nemusím říkat. A jsem se spustil moc brzo, byla chyba. No tak zkusíme z toho alespoň něco vytěžit. A zachránit tamhle to kvéčko. I ty darebáku, já ti dám. Tamhle máme další 109. Zkusíme. Krásně. Vidíte, že to s ním jde dobře, akorát je potřeba prostě ho... toho jsem profláknul. Vidíte sami, kecám a Dornier. Himlaudon. Teda Tomíku. No, to nevadí. Tamhle jich je teďko mračno, ale opravdu jí mračno. Buffighter se na to nehodí, protože jakmile se oni točej, tak trefíte akorát kulový s octem a možná spíš se střelíte spojence. Proč nepotrápit, že? Vykonavatel trestu. Dalšího jsem trefil. No tak vidíte, finish. Já myslím, že to byly pěkné hry. Já myslím, že se vám to také bude líbit. Dal jsem si jich 7. Přišel jsem o jedno letadlo, což si myslím, že není úplně nejhorší. Takže dáme si ještě jednu hru, když nám to tak jde. Spitfire. Jsou zde 3 řady od nejméně výkonného na druhém týru po ten nejvýkonnější. Teď si zkusíme ten kulometnou verzi. Má to 8 kulometů, ráže 7-7. Vidíte sami, baterie v křídlech. Má to jednu malou nevýhodu, to je ta účinnost nešťastná. Ani ta obratnost není úplně nej. Nevím, jak je to možný, myslím si, protože tohle mám už vyzkoumanýho úplně. Nevím. Zkrátka dobře, nevím. S tím tím letounem, protože je slabě vyzbrojený, je lepší asi se držet toho houfu, když to řeknu, nebo blíže u svých spolubojovníků. A útočit spíše na... lehčí typy, no ono nebude zbytí, si myslím já. Každopádně nabrat vejšku, na tom si myslím není nikdy nic špatného. Vždycky létám jakoby spíš takovým hadovitým způsobem, to znamená doleva, doprava. Když se podíváme na mapu, tak já teďka nemůžu, takže z H3 bych letěl na, na G8 a tímto způsobem zase doleva, doprava. Takhle, jakoby směr, nemyslím, že bych doletěl až na H8. A tím pádem se postupně dostanu ke svým nepřátelům. S výškovou převahou tady já nevím. Zkusíme dohnat tamhle toho. No, přehřejou se nám motor. VF-ko, nevím, co je to za označení, jestli to je Friedrich nebo jenom Emil. Každopádně váš Spitfire je pochopitelně mnohem obratnější než 109, ovšem 109 je zase rychlejší a dá se používat na styl boom and zoom a bohužel, přiletl jsem pozdě a ani si myslím, že už tam budu tam asi prdplatný úplně. Naopak, myslím si, že oni sundají mě. No, uvidíme. Ještě trochu vystoupáme. Letí na další B25. Ten Fraps, to se omlouvám, ten Fraps trošku bere z FPSek. Budu muset asi malinko ještě snížit si to rozlišení té hry, což mě teda hrozně štve, protože to mám téměř na max. Mám rád, když je to všechno na maximum. Podívejte se na ně, na toho. Jo, to je Gustav ještě ke všemu. Třetí týr, no tak to je vynikající. Ten je mnohem rychlejší a samozřejmě mnohem lépe vyzbrojen než já. A to se obávám, že... Zkusíme ho
vystrašit na dálku. To k němu ani nedoletí, to je přece nesmysl. To jsem si na něj měl ten tu kanonovou verzi. Tady teď on vám toho moc neukážu, to mě samotného mrzí. Naopak, Gustav, ten ho rozstříkal na hadry. Zkusme udržet rychlost a zkusit ho zatáčce. Ten Gustav mě ulítne, jestli to není úplný hlupáček, jakože není. V reálu by tyhle ty obraty v žádném případě nedělal, jo, tomu věřte. Tak, dochází mi střelivo už. Vidíte, jaký dělá nesmyslný obraty? To je kravina, co? A bylo mu to hovno platný, ale Gustavovi. Baterie 8 kulometů je dobrá. To se jako já neříkám, že ne. Tak, tamhle máme zero. Tuším, že to je také třetí týr. Evidentně jsem se dostal do bitvy s vyššími týry. Nicméně tady to nevadí. U Warplanesu musím podotknout, že je to obrovská nevýhoda, protože tam musíte ten cíl v hledáčku v uvozovkách držet velice dlouho, než mu vlastně něco uděláte. Jo? To tady nehrozí. Tady jste viděli, že i když jsem měl 8 kilometrů, ráže 7-7, tak jsem to G-čko ne bez problémů, ale zkrátka dobře sestřelil jsem ho. Jo, ale na Warplanesu, tak tam, když letíte, řeknu, s pátým týrem a letí proti vám nějaký šestý týr, no, tak přátelé, to máte poměrně dost velký problém. Na Japonce budeme volit přemet přes hlavu a klapky. Dostal kritický zásah Japončík. Ještě pěkný zásah. Aha. Bereme si plyn. Další. Teď přidáme. Nic, škoda. Pěkný souboj s japonským letadlem. Pěkný souboj. Musím se přiznat, že to je šikovný pilot. A myslím si, že mě i dostane. Zatím mě teda nezasáhnu, což se divím. Tak, pěkně, dobře. Vidíte sami, že ani proti japonskému letadlu nejste odsouzení k nezdaru. Musím se přiznat, že to byl velice pěkný souboj, moc se mi to líbilo. Ten kluk byl očividně nešikovný, teda musím se přiznat, protože s japonským zerem tady utočíte prostě všechno. Všechno. To je neuvěřitelně obratná svině. To je opravdu šílený. Já sám ho vlastním a musím říct, že jsem s ním nesmírně spokojený, protože na jedno letadlo jsem s ním sundal 8 nepřátel. Ty ze mě byli úplně zoufalí, ty kluci. Zkrátka dobře nepochopili, že se zerem není možný se točit. To je kravina.
No, hold, tenhle ten človíček to zřejmě nepochopil a nevyužil těch nejlepších vlastností svého letadla. Ale nicméně, může se stát, mě kolikrát sundají opravdu piloti, o kterých vím, když se podívám na jejich kartu, že to není až tak úplně nejlepší pilot a sundají mě naprosto bez problému. Tady to jde o víceméně i o štěstí, že dostanete dávku a čau má máňo, jak se říká. Obzvlášť, když jdete do takovéhleho psího souboje, nebo jako já teďko, jako největší trouba na čelák. Sluhák, ty dobytko. Au, vidíte sami, že jakmile se dostanete do psího souboje, tak jste skončili. Už mě střílej jenom dva kulomety, umři! Dornier, aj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 
Dornier z 217 je poměrně obratný letoun, ono je to až k neuvěření, to prostě opravdu... Ježíši Kriste, já jim ho vyžral, já jsem ale čurně. Junkers 88, no s tímhle, s tím puškovým rážema. Ty bláho, hohoho, Aera Cobra. Krásně, viděli jste nádherný zásah od Aera Cobry. Mám je rád, mám je taky a to jsou fantastické letadla. Rychlý, výborně vyzbrojený, ovšem velice dobře hořej. Nějak se nemůžu trefit, čím to bude. Je to už daleko. Malá rychlost. Volím se spěťákem kratší dávky. A teď mám za prdelí já sám tu Aera Cobru, po které jsem šel, nicméně té se vyhnete. Teda... Takovej byl plán. Aha, já nemám výškovku. Takže, rup. Finito. Nádhera. To, že vás sestřelej z toho prostě a zkrátka nesmíte dělat nějaký závěry, jo? Kor v takovýmhle chumlu, v jakým jsem se tam, vidíte sami, jo, odtnul já, to je jasný. Tam prostě dostanete ránu a nazdár, jo? To prostě se tam na vás vrhnou 3-4 a ve své podstatě absolutně nemáte šanci na úspěch. Úspěch by tam mohl mít pilot s hodně rychlým letadlem, který by tam prolétl, něco tam pokropil a zase by odlétl pryč. Takže nejlepší je počkat si, až se trošku roztrhnou, rozestoupí se a zaútočit na jednotlivce. Protože pochopitelně létat proti 3-4, tak to přátelé, to nemáte úspěch. Tamhle je Friedrich, přiblížíme si ho, aby jsme viděli, kam letí. Klapky, rychle. A... Mírně chlapce pokropíme, aby si nemyslel, že to dostane všechno zadarmo, chlapíček. To by jako teda nešlo. A zdrháme dopryč. Za náma je 400, tamhle je jak 9 T-čko a lak 3. Nabito máme, vzhůru. Už jsme prohráli, Jesus Maria, to je škody. No, tak jsem vám hovno ukázal.